toto video je přetočené a Filip ještě tady není. Je to přetočený, jo, abyste to jenom lidi viděli. Užijte si video. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska jsme zase ve škole. Nudné škola zase. Budeme učit. Jo, tady je ta účapíč. Pardon lidi, vyšlo mi dobrý rým. A jdeme se zase učit. Taky ne, jako. Čau. Ježiš, na škola. Je. Sedíme vedle sebe? Ne, sedíme. Sakra. Kábu. Jo. Tome, počkej. Teď my tady můžeme být zloději, já tady vykradnu všechno. Taky, kde jsou tu leťáky? Nevím, kdyby jsme se náhodou pokákli. Nás ta účapíča nechtěla poslat na záchod. Tady medkit. Co má medkit? Donut. Nám to leťák. Já mám taky nějaký toaleťák. Další. A dva. Toaleťáky. Já mám jenom jeden. Ty nejdou, to dobrý. Ty nejdou. Mám druhý toaleťák. Další, já mám třetí. Mám medkit. Mám donut. Něm. Mám druhý. Třetí. Mám donut. Lidi, tady vám ukážu glitch jenom. Mám nějakou lékárnu. Já taky. A další toaleťák. A já ti něco ukážu. Já mám rybu. Jo, jdeme do třídy. Go to class. Jo. Já se jdu pro prak. Tady totiž tenhle cápek mi prodá, že jsem obsal test. Tak mi dá prak. Kámo. Hustý. Já musím do školy zase. Taky musím jít do třídy. A já jí to nahulím do ksichtu. Dobrý den. Čau, Brejlenu. Ach, já sedím tady, kde se říš ty? Čau, dám ti do ksichtu a zmátím tě rybou. Dobrý. Já sedím jako slušný žák. Dobrý den, paní učitelka. Tady sedím. Větname. Oni tady mají něco na stolech. Jakého zombíka, WTF, lidi. Tak, dobrý den. Můžu jít o hodině, asi ne, ale radši ne, nebo dostaneš poznámku. Já jsem se poukal. Já šprdě. Já jsem se asi poukal. Ty máš mínus životy. Jak to? Jsi sneset. To. Budu ti skákat na hlavě. A k tomu ti dám medkit. A prak do huby. Hele, kde jsou výsledky? Mr. Kraken, please report, nevím, co znamená report. To je burger, bych jsem se rád dodal nějaký burgerík. Co to je? Vlastně nic, no. Tady jsou dvojčata. Akorát, že ne s preclíkem. Jo, mají preclíky, dvojčata. Účapíča odešla. A koukej, tady něco je. Ty tady seš? Je? Ty jsi teacher? Ty jsi učitel? Já jsem učitel. Takže dneska si dáme za hodinu, že celý den můžete hrát na mobilu. Musím sednout. Já jsem v přední lavici jak šprťáček. This teacher. Jo. Dělej sedněte si, dostanete na prdel. Jedna. Už jde tady, come on, hází slickback. My jsme hodní, nic neděláme. Cap is secret. Tady jsou ty dvojčata, oni tady lítají. Hej, oni utekli ze třídy. Kdo jsou?
Oni utekli. Kam oni utekli ze třídy? WTF? Dělej, já chci jít ven. Dělej, pust mě učopíčo. Tak jo. Já jsem na stole. Já nevím, kam mám jít. Koukejte se. Ale, já Cykl. jsem tady na schodech. Já tě tam vidím. Už můžeme jít ven. To chceš ty? Omega Lime. Jste ven? Jo, my jsme šli. Aha. Ze 3. Tak počkejte na mě. Nemáme na něho mluvit, protože jsme šprti. Sám je šprtka. Mám modrý klíček. A co? Nevím. A myslím si, že to je na dveře. A nevím na jaký. Jedu. No. Myslím si, že to je sam. Jo. Mám donut. A nebudu pošťáček, nebo co? Čum. Mám poštu. No to je panovi řediteli mi to dal. Za úkol. A je to moje židle. Teď mám doníst hamburger. Co po mně chce ten kuchař? Můžu napálím. Dej mi burger. Mám burger. Můžu ho sníst? Nemůžu. Můžu ze školy? Nevím. Ne, nemůžu. Ale ty mluvíš. Čau, pojď skočit na mě. A jdem. Tak nejdem. Tak nejdem, no. No. Chceš burger? Chceš burger? Jsi jistý? Nemá burger. Kliček, chcete burger? Jo? Dáváš? Dá burger. Go to history class. Yellow key. Můžeme yellow key. Nevím kam. Yes. Já mám nějakou zkumavku. Jdu. Už běžím. Tu. Máme jít do třídy. Jo. Jsem do třídy. Já mám nějakou zkumavku, čum na to. Já jdu, ale jsem na schody. No radši se sedni, aby ti to neobralo zase životy. Radši, Čoko, já sedím tady, jo. radši si sedni. Dobrá, jo. Kdy to ubere ještě víc. Kurník, šopa. Dobré, já zatím si nedáme žádný donut. Paní učitelko, já jsem našel nějakou zkumavku. Do toho jsem máš pizza. A jo, to díky. Ne? O 30 minut později. Benčoko, on už je večera prší. Jo, tady je strašná nuda. Pořád nám tady říkáte o nějakých husitů, nebo co to je. Jo, matiku se ještě učíme k tomu. No, Žádná matika prostě. nás to nebaví. To mi A jo? On si jel ze školy? Tam ne. Co když je nějaký karneval nebo něco? jo. Čekaj dneska toho 3. ne? Asi jo? Dobře, karneval, to je škola. Dobrý. Jsem Salek. Poučky. Kámo. Pomoc. Účo píčo, co se tady děje? Pomoc. Turnet, vypadly pojistky. Podle mě nebude karneval. Je karneval! Už jdou zombíci, takový. Kam, ale vypadá strašně dobře, oni mají strašně dobrý oblek. Tady. Ale oni vypadají nějak divně. Já jdu radši od nich dál. Pojď radši dál. Kámo, Doma. Já se bojím. zavírám to. Dělej. Zavřel jsem to. Sorry, brácho. A museli jsme se zachránit. Jo, jim to trvalo. Ale tohle nebyl karneval, oni žrali tu úču píču. I look like a zombie. Tady potřebujeme nějaký šroubovák, nebo nějaký... Máte nějaký šroubovák? Nemáme, ale jsou tady nějaký krabice, tak se podíváme. Hej, nic není. Hej lidi,
není fakt sranda, tady jsou malí zombíci. Jo, ale prohledávám. Mám šroubovák. Tak jdu to takhle. Tak. Dám. Wow. Tam jsme viděli naši třídu. Kam to vede? Wow. Tady nic není. On tady je něco. Já nevím, nemáme nějak rozbit tohle, nebo? A taky asi. Tady něco není. Au! Moje nohy, au! Tak asi tady sednu na to. Má tady komp, kamo, tady rozehraju, kamo, Roblox. Dělej, běž pryč. Ty kamo mi hraje na kompu. Dělej. Tak, jdu hrát. Je tady ten karneval. Asi jo, ale tam to je divný, proč hrali tu učupíču. Ne, tak a to byl třeba nějaký fake. No, třeba ketchup si tam dala. To je určitě nějak promyšlený, to je určitě Kámo, nějaký, principál jde, kámo, normálně ředitel jde. to je určitě nějaký karneval. Určitě jo, kámo. No, vidíš. To je taky nějaký zelený a není nic. Že jo. No, Kámo, oni ji tam fakt žerou. Oni ji tam fakt žerou. to bylo vymyšlený. Jo, no. Bylo vymyšlený, to byl nějaký karneval. Wow. Kámo, dej mu přes držku. Ty vole. Kámo, tak jakýho vypínáka mu dal. Hezky, Oni ho kousli. tak to asi není karneval. Počkej, ale jemu neteče krev, jemu teče nějaká zelená tekutina. Ale jo, tak já u něj nechci být jako. Ne, taky ne. Já tady kámo, on se tady nerozehraje, kámo, Roblox, to si je srandu. Kámo, Oni se zavřeli dveře. kámo, my asi tady umřeme. Ne, Musíme se tady nějak dostat. pane, já vás ošetřím. Nejde to. Snažím se. Nejde. To leťák? Ne. Tak já vás tady ještě placnu rybou. a paradoxichtu. Oh my god. Tak, jdeme na počítač, jako. Na to rozhraje nějaký Roblox. Kámo, breaking news. Kámo. Zombie attack. A zombie apokalypsa. Co? Oh no. Nebezpečí. Lidi, tak Kámo, to je Donald. Ale principál, já jdu radši od tebe pryč. Já nevím, proč se to tady asi tenhle komp nerozděl. Já jdu pryč od něho, zdráme, nevím kam. Já jsem na židli. Já jdu k tomu kuchaři. Tam byla největší. Oni tady už řádili, vole. Ne. Já nevím, kam máme jít. Tam je třeba nahoru. Tady je otevřeno. Já jsem totálně rychlej. Tady je otevřeno. Tady máme páčidla, pálky, ale já mám rybu. Fakt, Jo. to vyskočím a dám. Ukaž. Tady si můžeš vzít páčidlo nebo rybu. Ruka. Tady páčidlo nebo baseballku. Hej, ale já si chci vzít baseballku. To nejde? Už máš páčidlo. Ne, já nemám nic. A ty máš v ruce donut. Ne, nemám nic. Musíš na to kliknout. O 4 hodiny později. Jest, mám baseballku, konečně. Yes. Kámo, Tady poté, ne? Vlastně zbyl normálně. tam někdo klepe. Tady někdo No proč? Já se ty nebojím nějakýho nubáka tady. připravuju si. Ale já nemám pálku, já mám normálně pěstí zmrtvé. Hele, takže jdi pryč. Mám to. Prak. To nebude moc dobrý. Pozor, aby jsem tě netrefil prakem. Tak pojď, ne? Vezmu tady koště, přitáhnu tě koštětem. Tak jo, ale kdo to je? Třeba Uča? Píča. Tak pojď, ne? Kdo to je? Ty vole,
Tamhle ředitel. On po mně jde ten... Ty máš. Tak pojď, ne, rybou tě přetáhnu. Kamo, rybou tě přetáhnu. Au, Ty máš. au. Ředitel, vy jste nám ještě dávali úkoly. Jo no, teď nám nemůžete dávat, haha. Au. Kamo, nechci být zombík. Já mu dám hodně pěstí. Já. Ho zabiju. Zabiju ho prakem, tak. Umřel. Já se jdu schovat sem to. Tondo, pojď sem, dělej. OK. Já si dám donut, kámo, já mám strašně málo. Mňam. Uča. Oh. Hezky, kámo, jak se jmenuješ? Donut Day. Donut. Kámo, Dej, ty zabijáku, ti mám pěstí, můžu taky. Smrde. kámo. Jestli jsi bouchnu. Nemám donut, dej mi donut. Jsi bouchačka. Ty jsi zabil. On mi sebral donut. Ty jsi zabil donuta. No, on mi sebral donut. Dělej, vrať mi ten donut. Ale mám takovou pěstí, že jsi do rána. On mi vzal donut, ten hajzl. Ne, sorry, zachránil si nás malinko, jo? Budeme na tebe hodný. Pěstí, že se do rána neprobudíš. Kam šel? Jdete. Tady, to je nějaký červený klíč. Ty máš málo, vem si třeba... Co máš? No, nic. Jenom toaleťáka. Tak si použij toaleťák, ale jenom jeden. No. Dobrý. Můžu dělat pěstí, mám pěstí. Já nevím, dáme asi... Nevím. Co dáváš? Hungry. Já nic nedávám. Nebo ne, to druhý. Fakt? Go to hole. Jestli je to dobře. Yes. Kamo, tohle nebude maškarní. Ale je to maškarní, to je nějaký domluvený. To byla Airsoft. Jdeme za ním. Já jsem si sedl. No, jdu za ním. Kde seš? Kam šel? Tady je zombie. Smack. To je co? Oh no. Oh. Oh no. Kamo, tady je nějaká láva. Já se radši... Neskákej radši dolů. Oh my god. No, zombie. Ne. Kuchař, ten nám dával dobrý obědy. Jestli nám dával mekáč, kácečko. Ne. On tě sejmou prakem. Ale on vypadá... Pozor. Na druhou. Nejdem. Já jsem. Ne. Ach jo. Filip zemřel. Ach jo. Možná budeš mít jeden ještě revive. Co to je? Oh. Kam tady jsou nějaký sekáče. Oh. Fakt, tak pozor, musíš uhejbat. Kam jsou ty čáry, tak tam útočí. Nebo něco hází. Joj. Jde sejmout prakem. O, můžu jít za ním. Jo, my se musíme útočit. Pojď. Rybou. Jo, bum. Jo, no. Be. To se mi nelíbí, jo. Proč do toho nemůžeme mlátit? Yes! Já jsem šel radši zpátky, já nevím. Já budu tady, to nebudu. Jo, zpátky. Oh. Joj. Tak ty stihl jen tak, Tondo. Tedy Filipe, už si na spletu. Oh. Dělej, stávej zelenáči. Joj. Oh. Oh. Filipe, tohle dáme. Jo, to dáme. Oh my god. Oh my god. Ne, bude dávat sekáčky, viď. Jo.
Počuji. Ale On neútočí na nás. dobrý. Oh. Tak pojď, ne? Ty zase budeš házet. Pojď na blízko, ne? Jo. Jo. A já ti dám prakem do ksichtu. Noob. Yes. Teď ti to kolo strčím do prdě. Tak ty nebudu prdele, takže ti to páči do projektem. Pojď na dolů. Pojď. Já ti ukážu můj pampelišku, hajzle. Pojď na ti pampelišku ukážu. A dělej tu pampelišku. Pampelišku je fajn. Pampeliskovej fajn, pojď. O, on má málo, já jdu zpátky. Já běžím. No, on se bojí, on nejde se mnou pampeliškovej fight, protože toho má většího, ne? Ale pojď. Myslím, že to budu já. Hej, kuchaříku. Lešku. Jo no. Neumíš se ani trefit, hej. No neumíš. Pojď, ne. Co neumíš ani trefit. Ty jsi úplně noob, ne? Pampelišáků. Tak pojď, ne, na blízko, pojď. Pojď, sem. Pampelišák, na blízko, pojď. Pojď, ne. Tohle, tady ten je noob. Nubíku, dělej, pojď sem. Dělej. Zdrháš. Co neumíš ani trefit. Dělej, tady jsem, halo, koukej. Skáču, koukej, tady, to je dement, kámo. Je vidět, že nemáš, že nehraješ Fonko. No, to taky nehraješ, já taky ne. Jo, přesně tak. Ty prostě díváš, ten pampeliško je fakt. Hej, toho má většího. Yes. Už jsme tam odpálili kolu. Tak pojď, cípnul si, viď? To jsou nějaký bublinky. Oh my god. Oh my god. Kvůli tomu, že nemá Jo. pero. Že nemáš žádnou pampelišku. Že? Yes. Kdo? Prezidente. To doktor Ezo. Doktor Zero. Zero kola. Coca-Cola Zero. Lunch Lady Carly. Já furt čekám na tu pampelišku, ne? No. Doufám, že nám něco neudělá. Pampelišku. Doktore, dej mi za tu pampelišku nám měla. Jo, pomoc nám, ne? Nečo tak blbě. Nebo si vytvořil ty ten virus, vole. Jo no. Nečo tak blbě. Přišel si v oko jedno. Piráte. A nebo jsi přišel o pampelišku. You evil. Oh no, další. Oh no. Oh no. Pojď, jde si. Já jsem za tebou, a já nevím, kam máme jít. Já taky no, asi nevím. Čekám na tu pampelišku. Já jdu do skříně. Tady jsem. Oh my god. Já jsem ve skříni. Oh my god. Co se děje? Nevím. Co to je? My jdeme ven? Ale jdeme ven ze školy. Fuj, tady to jaký sana. Oh my god. Já jsem chtěla do dneska za doktorem Davem. Kam jde ty? Kam jde? Do Dave, ne doktor Dave. On se bugnul na druhou. No to můžeš jít tam. Tam jsou zombíci. Zůstaň tady za plotem. Jo no. Jedeme. Nevím, jak jsme se vešli všichni do toho auta, ale já jsem byl v kufru. Jo. Oh my god. Neboj, hele, tady je pistol za 15 robuxů, kupuj. Kupuj robuxy, tady je pistol. Okay. Mám pistol, 30 nábojů, kámo. Nebo 60. Jak si ji koupíš, hej? Ani klikneš. Kámo, zombík, připravuj se. Tak pojď. Mám pistol. Jo. Oh no. Tak pojď, ne? Já mám prakem.
Dumpster Daverdan. Čau, Dané. Já už mám jenom 5 robuxů. Jsi koupil tu zbraň? Jo. Oh my goodness. Měl jít za náma, ne? Mám gun. Yeah. Hele, přiznej se, jestli nejsi zombík. Vystačí nám pár ruby. Já mám nekonečno nábojů. Co? Jo, střílím. Nic mi to neubírá. Jo, víš, kolik mám já nábojů? Kolik? Já mám 2x náboj. Mám 30 nábojů. Půjdeme Warehouse. Tam je to nebezpečnější a to my máme rádi. Cvikneme si zbraní. Co vy tady děláte? Dělej, přiznej se, co jste dělá. Jdeme za Donut Davem. Nevím, ale mám gun. Taky. Lidi, jsem nemocnej, no. Asi. Tady je venku zima, tady je prostě zima, kámo. Tak. Oh my god. Oh. Něco se počítává. Oh, kámo, nějaký. Oh my god. Jutta, tam je můj táta. Fakt? Jo. Orce pro agenty. Počkej, oni vytvořili tenhle virus. Můj táta? Asi jo. Asi jo, no. A teď mám gun. Ale musíme mít asi sneaky píky, jo. Jsem nemocnej. Jo, my musíme jít horem. Jo, kde je ta černá? Tak tady je. Oh no. Jděte pryč. Můžu střílet po něm. Nevím, to radši nedělej, aby nás neslyšel. Pojď. A běžím, už jsem. Tady jsou lasery, kámo. Pozor. Hopla. Oh, yeah. Hopla. Oh my god. Ne, skákej to radši. Ne. Mám málo, hodně málo. Yeah. Oh, yeah. Ne, skákej to. Tady přes tu skřínku. Co mám jako? Tak. To už bys tam nedělal. Ne, on jeden stůl. Pozor. Radši nestřílej. Ne. Já jsem si koupil pistol. Ne, než tě revivnou. Return do lobby, no. Respawn 35 robuxů. Sakra. Kde Filip? Ach jo, lidi, koupil jsem si pistol úplně Och jo. Tak já se pomstím. 5 robuxů. Se pomstím, lidi. Jo. Tohle jsem vůbec. No. A já se prostě pomstím, protože Filip je můj kámoš. Jo, to je nějaký secret agent. Oh my god. Oni mají nějaký jiný stříkačky, kámo. Jejda. Nech nás. Střílej po nás. Ne. Utíkáme. Něco on Dave. Zdráme. Filip už ani nemluví, protože je mrtvý. A já ho tam nechám. Sakra. Ach jo, zdráme. Zombíci všude. Dokonce jsou i nějaký ty. Kolem tam má. Zdráme, tudy. Já vás budu víst. Pojďte. Jo, chytla mi prděl. Sakra. Pojďte. Pojď, Dave, dělej. I dám tě předběhl normálně bezďák.
Jdem. Oj. Ha. Ziptele. Jdeme ziplinou. Jsem nemocnej, musím si poškrávat krk. Jo. Už jedu ziplinou. Haha. No tady je teplo. A tady je zase studeno. Ale Filip asi žije, ale se mluví normálně. A to mi 99 mezi. Co? Se mi padlo 99. Slyším ho někde. Lidi. Asi jsem umřel. No, umřel jsem. Kde pak jsi? To nevidím nikde. Kámo. Proč to je kanál? Ne, my se musíme rozloučit. Já jdu. Nevím. Já jdu s tebou. Nebo ne? Jdu s Davem. Sorry. Omlouvám se, Dané, ale on má zbraň. Já taky. Už tě zastřelili do hlavy. Čau. Sorry, Dané, sorry. Tady úplně bouračky, vojáci jsou tady. Nějaká tekutina. Co to je? Já bych tam skočil. Já jsem tam skočil, ale... No, nevím. Oh no. Co to je? Smrtka. Čau. Pojď, ne? Také. A rybou. Abych tě smáznula. Toaleťák. Tož toaleťák. Naučení prdele. Hej, co teď děláš? Nějaký kouzla, to mě nezastaví, ale. Jau. Posral. Ty co děláš tady? Neumíš? Druhý oko. Neumíte ani? Pojďte, ne? Mám zbraň. Pojďte, tak. Sedí tak. Dělej, smrtko, pojď. Dělej. A tak mi. Střílím. Má, to nevím. Nevím, jdu do toho rybou. Ubíráme ti. Neubíráme, to je kovnu. Oh. Tak pojď, ne, nějaký kouzla. Jo. A ty mě nezastavěj. Jau. A jdu z druhé strany.
Mě ale nezastaví. Lidi, tohle je absolutně extrémní. Ne. Nech mě. Pojď za mnou, zeleňáků. A já. Tak dobrý, neumíš?